Vážení diváci, rádi bych vás upozornil, že v tomto videu nedozvíte o depu metra, nejbrž o přilhané autobusové zastávce depo Kačerov. To ale neznamená, že to bude nuda. Zastávka depo Kačerov rozhodně není nezajímavá. Nachází se před výjezdem z metra na ulici Sliačská, která kousek vedle podjíždí most s jižní spojkou. Právě tento most je z nějakého důvodu hodně široký a tak se podařilo umístit jedno nástupiště přímo pod něj. Díky tomu most plní funkci střechy, takže na cestující skoro vůbec neprší, kromě díry uprostřed mostu. Bohužel místa není nikdy dost a taky nástupiště ve výsledku docela úzké. Široký je naopak chodník na druhé straně silnice, kde také dřív bylo nástupiště. Východně od mostu už se nachází čtvrť Spořilov, ale vedlejší zastávka severozápadní je odtud docela daleko, takže lidé z blízkých domů využívají i tuto zastávku. Právě proto je největší škoda druhého nástupiště, které bylo kolem roku 2012 z důvodu stavby cyklostezky přesunuto před výjezd z depa. Je pravda, že se v tomto prostoru podařilo nástupiště vybudovat opravdu megalomansky. Na jedné straně chodníku totiž vede cyklostezka, která je v celé šíři oddělena zábradlím od pěší stezky, do které je i přímo zasazena zastávka. Alespoň takhle jsem to pochopil já z asi 10 modrých značek okolo, které se neúspěšně snaží situaci popsat. Kromě jednoho paneláku u silnice ale už žádný další smysl ta zastávka nemá, protože když budeme pokračovat dál ulicí Sliačská, přejdeme most z vlakovou tratí Skrče do Vršovic a pak hned narazíme na vedlejší zastávku v Zápolí, která slouží pro obsluhu této části Michle. Autobusovými linkami se odtud můžeme dostat zejména na metro Budějovická. A také zastávka sice zajímavá, ale dost nepraktická, vyhrává zasloužených 76%.